už je možný trošičku uvažovat o tom, o vytvoření mapového výstupu, protože tady to je přece jako pracovní, tady kde pracujeme jako s mapama, s datama, ale v tom GISu můžeme přejít i k vytvoření takzvaného mapového layoutu. Tady můžeme přepínat mezi data view, to znamená jako práce s těmi datama, a layout view, když už prostě tu mapu umístíme do nějakého mapového výstupu formou někam třeba na papír. Tak, už si to teda přizpůsobíme, to znamená, už nebudeme potřeba vidět tuhle mapu. Tak, možná, že si nastavíme nějaké měřítko. Kolik jsme říkali, to je 50 000, ale že teda natvrdo. Tady někde měřítko se nastavuje. Jo, tady. Pevné měřítko, třeba si to dáme v měřítku 1 ku 25 000. Nebo v podstatě bychom mohli ku 50 000. A tím pádem nám vznikne malá mapička. Tak, takže v podstatě ten mapovej, to, co se používá z toho mapového okna, já můžu to. Takže na A4 to bude malá mapička. Rám, já můžu dát, že rám nemá být žádnej. Můžu vložit titulek. Geologická mapa Zahořák a okolí. Tak. Samozřejmě tohle je jenom prostě pro ukázku, co se dá dělat. Ten mapový výstup měl mít nějakou koncepci, nějakou hlavu a patu, ale tak. V podstatě pro tu legendu já ještě teda můžu tady dopsat to. Tohle to bude hranice zjištěná, ono by se to dalo použít i z toho číselníku, ale to možná bude jednodušší. Hranice předpokládaná. Tak. Já možná opravdu změním to měřítko na to na 25 000. Je větší teda na té mapě. Tak, ale musím zvětšit ten výřez mapovej. Tak, uvidíme. Tak, teďko můžu zkusit vložit legendu. Co budu chtít do legendy? Všechno vyndám, dám si tam postupně jenom zlomy a hrany a geologie 1, legenda, aby to bylo teda v češtině. Nechám vytvořit, uvidíme, co to udělá. Jo. No, tak. To je celkem veliká. To potom řešit. Možná, že to stačilo, že na to stačilo mít to menší měřítko, jo. A nebo zvětšit formát papíru, to je taky možný. Nebo zvětšit formát papíru, jo. Každopádně legendu je tam možné do toho dostat. Ještě co by tam, ale jako je potřeba ji upravit, jo. Je potřeba ji upravit tady. Nemá co dělat tyhle ty všechny ostatní hodnoty. To musí jít pryč. Tak, u geologie taky. Tak, ono se dá potom nastavit i ten typ té legendy.
třeba takhle popis, bez nadpisu. Ne, to jsem zvolil špatně. Ne description, ale label, tohle to by mělo zabrat. Jo. Nebo tam můžeme mít ten nadpis. To už je potom, to už zase není smyslem vektorizace. No, prostě s geologickou legendou si pohrajete, co je důležitý, tam ještě vložit měřítko. Nějaký scale bar, třeba tahle ten. Tak. Ale já ho budu chtít určitě v metrech. Jsou metry tady. Počeštěný M. Ne, v kilometrech asi. V kilometrech, tak to možná bude lepší. Tak, ono se dá někde nastavit i po kolika. Jo. Jeden kilometr. Jo, ale sekm. Tak. Jo, to už je potom, byste si s tím pohráli. A co by se ještě mělo přidat, asi severka. Tak. Tady je sice nevýhoda, že v tom GISu jsou předpřipravený jako se severem v angličtině, ale dá se použít i to, že najdete nějakou šipku bez toho a dáte si tam potom písmeno S, nebo že to N překryjete něčím a já tam pro ukázku použiju tuhle severku. Teď jde o to nějaký dobře dát do mapy, nebo to už je potom, tou místní je potom na vás. Je důležité teda, aby v podstatě, ještě tam teda někam vložit nějaký textový rámec. S popisem té mapy, co to zobrazuje, nebo z jakých dat je to odvozený, nebo kdo ji vyhotovil a prostě co k tomu bylo použito a takovéhle věci. Jo. Takže je potřeba potom ten mapový výstup nějakým způsobem skultivovat.